Pan Luděk Absalon je manažer velkého obchodu společnosti CAG. Hezký den, Luďku. Dobrý den. Já myslím, že profil i výrobní sortiment vaší společnosti i její historie jsou jasně definovány na českém trhu. Jaké jsou? Ano, naše společnost je česká firma, rodinná firma, která je na trhu víc než 16 let a vyrábíme hlavně interiérové dveře, které jsou opravdu v mnoha modelech a zaměřujeme se i na bezpečnostní dveře a protipožární dveře a nově v poslední době se zaměřujeme i na vestavěné skříně. Tak kdybychom začali a vstoupili do domu těmi dveřmi. Ano, určitě. Naše dveře jsou vyráběné opravdu poctivě, proto máme v našem názvu poctivé české dveře a naše modely jsou hlavně v laminátových úpravách, v mnoha dekorech a právě proto jsme se pustili i do skříní, kde můžeme kombinovat ty dekory stejné s dveřmi i skříněmi a tudíž zákazníci mohou sladit ten konkrétní dekor a interiér do svého představy. To znamená, že dokážete vytvořit individuálně dle potřeb zákazníka to, jaké dveře, jak veliké potřebuje, jaké skříně. Přesně tak, jsme schopni vyrábět dveře i ve standardních rozměrech, i v atypických rozměrech. Některé dveře dokonce děláme ve standardní za stejnou cenu v výšce 210 cm a dokážeme vyrábět i skříně přímo na míru, i dveře přímo na míru v atypických pokosech a různých dalších rozměrech. Vy jste mluvil o protipožárních dveřích. Protipožární dveře je naše taková nová profilace. Můžeme se pochlubit tím, že máme protipožární dveře, které se dají kombinovat s protipožárními nadsvětlíky i celými protipožárními stěnami. Máme všechny tyto výrobky certifikovány na českém trhu podle evropských norem a splňují opravdu ty nejpřísnější kritéria I30 a tak dále. Jaké jsou ty designové povrchy a úpravy dveří a skříní? To je velice zajímavé. My vnímáme i poslední trendy, které na tom českém trhu jsou i v Evropě a zaměřujeme se poslední dobou na barevné dveře. Dokážeme vyrobit barevné dveře v jakékoliv barvě RAL od jednoho kusu. Dokonce máme nový speciální povrch, který nazýváme Artemis, profilovaný povrch, který připomíná zvlněnou hladinu. A dokážeme to právě vyrobit v kvalitních povrchových úpravách, akrylátovém laku, případně hladké dveře v polyuretanovém laku. A tyto dveře jsou čím dál tím víc žádané, protože barevnost je život a určitě se hodné je zainteresovat do svého interiéru. A nové prvky v úpravě skříní? To je také zajímavé. Skříně jsme oživili o některé nové prvky, jako je grafosklo nebo kamenná dýha, případně nějaké další dekory, které nabízejí renomoví výrobci povrchových materiálů. Jste český výrobce, ale kromě výroby nabízíte také kompletní servis. Kompletní servis je opravdu naší alfou omegou. 50% zákazníků, který přichází k nám, je buď to na doporučení, anebo od nějakých příbuzných, prostě na doporučení od kvalitních servisů, který získali v minulosti. To znamená, že ten výběr začíná nějakým poradenstvím nebo vaším konfigurátorem? Určitě. Máme i nové webové stránky dveře.cz, kde je možné zobrazit dveře podle představy zákazníka. Máme nový konfigurátor, který umožňuje zobrazit veškeré ty modely, které si zákazník přeje podle jejich představy. A pak se dostáváme přes výrobu až po montáž? Určitě. Naše firma nabízí díky i našim pobočkám a velkoobchodním zákazníkům servis jak zaměření, montáže, tak veškerého poradenství, které s tím souvisí, případně odvoz starých dveří, demontáž a další služby. Kde si vaše výrobky můžeme prohlédnout fyzicky? Určitě na několika pobočkách, které vlastníme přímo, máme v Praze, Kytíně, Písku, Táboře a tak dále a i u některých našich partnerů v celé České republice. Tak děkuji, Luďku, za rozhovor a přeji, ať se vám na českém trhu i nadále daří. Velice děkujeme.